Fotbalisté FK Ostrov v 10. kole divize B poprvé poznali hořkost porážky a podlehli Dobříši na jeho hřišti 4-5. V sobotu 19. října přivítal FK Ostrov tým SK Kladno. Po porážce v Dobříši si doma chtěli spravit chuť a vrátit se na vítěznou vlnu. Nakonec to vyšlo a díky skvělému prvnímu poločasu zůstali 3 body doma. Do zápasu s Kladnem šli domácí s cílem zlepšit obrané herní fáze. Od začátku utkání se hrál vyrovnaný fotbal. Do první šance se dostali hosté. Ostrovský gólman Vaněček však svůj tým podržel. Domácí to nakoplo v 19. minutě po vyhraném souboji ve středu hřiště a dobrému přechodu do útočné fáze vstřelil první branku utkání Jankovský. O minutu později zahrávali ostroští rohový kop. Psohlavec si ve vzduchu našel balón a Ostrov šel do rychlého vedení 2-0. Od té chvíle byli domácí lepším týmem na hřišti. Bohužel do konce prvního poločasu už žádný gól nepřidali. Naopak ve 42. minutě inkasovali. Hosté zahrávali standardní situaci ze strany hřiště a Kalina snížil na 1-2. Také po poločase předváděl Ostrov koncentrovaný a bojovný výkon. Dostal se k několika brankovým příležitostem. Do největší se dostal Matoušek, ale tváří v tvář nedokázal překonat kladenského brankáře. V závěru utkání mělo Kladno několik rohů. Z jednoho nastřelili dokonce břevno. Trochu se štěstím dotáhli domácí zápas do vítězného konce. FK Ostrov si připsal 3 body. Má 22 bodů a vrátil se na 3. místo v tabulce divize B. Ve 12. kole se utká v Mostě se Souší a v sobotu 2. listopadu přivítá doma Rakovník.